Každopádně, dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu ze hry Vetřelec vs. Predátor a abych to nadále natahoval, tak jdeme do hry, protože už jsme skoro u konce, už jsme v půlce hraní Vetřelce. Už jsme nejsme v půlce, protože půlka ze 100 je 50, takže teď jsme v třetině. OK, moje počítání je na hovno dělaný, takže každopádně, let's go. Tak nic, no, tak, jak se to bude chvilku načítat, tak, jak se máte, já si myslím, že dobře, protože já se mám taky dobře a vy taky se máte dobře a všichni se máme rádi a všichni se milujeme a vy se máte rádi a já se mám, a do prdele, já jsem špatný. OK, jo. Kurva, ty Vetřelcovo příchody jsou vždycky tak dokonalý. Do prdele, každopádně. Tohleto už nejsou lidi. Jo? Abych vám to řekl. Tohleto jsou kyborkové nebo... Prostě, když máte už modrou barvu, prostě vojáka, tak to není... Tak to není voják, ale ano, tohle to jsou vojáci, ale jinak... Jinak všechno jsou to teďko ty modře, tak to jsou kyborci. Takže kdybyste si to, abyste si to nepletli, tak se vám to hned teď milé řek, abyste neříkali, ale ty vole, ty vojáci vždycky byly jakoby to, ne, jako červený, ne? Ale ono je to tak, no. A jinak, kdybyste si říkali, kde jsme teďko, tak jsme u VU... Mně se to strašně blbě vyslovuje, víte. A já se za svou výslovnost stydím. Jsme u Wayland Yutani a tady jsou přímo ty predátoři. Tady jsme přímo jakoby u té hlavní tý, no. Já se potřebuji dostat sem, ale si pochybu. Já bych se tam dostal, tak potřebuji tam, jo, vlastně jo. Nebo tady je ještě někde jiná cesta, kterou se tam dostaneme, nějaký potrubí nebo něco takového, asi pochybu. Nějak nebude. Tady je to otevřený. Teda... Tady je to zničený. A kurva! Tak dobrý. Teď nevím, jestli jsem na stropě nebo na EOS. Dobře. Do jakých sraček jsem se to teďko dostal? Aha, už vím do jakých sraček. Kurva. Zase hádanky do prdele, tadyhle ta hra se fakt s těma skurvený, do piča. Tadyhle ta hra se fakt s těma skurvenýma hádankama, ty vole, nesere, ty pičo. Díra ve zdi. Kurva. Jenom tadyhle ten týpek si myslí, že tady jako je nějaká ta forma života. My se potřebujeme dostat sem. Sem, aby jsme se dostali, tak potřebujeme se dostat nějakým potrubím, ne? Kurva, zase ty posraný háda. Tak jsem ale ještě nebyl. To by mohlo znamenat, že tudy k ním něco vést bude. Jakoby mám tady checkpoint.
těla, vole. Nejseš hráč, ty pičusy, vole. Neser, kurva. Jo. To je zase tohleto, ne? Ale to je jinak všechno. To se asi dostat nemůžu, jasný. Ale už bych jako někoho rád zabil, jo? Já budu lhát. Jak pěkně velký měsíc. Takovýhle měsíc bych chtěl mít taky. OK, co vy dva tady zkoumáte? OK. Hádám, že tady do této příhodně postavené díry. Se musíme dostat. Ne, já tam skoro byl, jenže ten píču z mě musel upálit. OK. Já se nechci srát s těma kyborkama. Páč ty kyborg, prostě ty roboti, vole. Tak jsou strašně těžký na zabití. Nebudu hát, to možná, já to píšu. Moje strašně dobře slyší, vole, to prostě nejde, vole. Kokotina třetí stupně, vole, kurva! Jo, prdele! Mluvím se tě, já nechci umřít! Víte, jsem tady, vole. Kokot. Ty vole, vy jste strašně otravný roboti, ty pičo. No, to je kokot! Ty vole! Kurva. Zimofor, vole, neumí říkat něco jiného. Třeba moje máma je aktivní, nebo něco takového. Čuráku. Kuk. Ty vole, to by bylo teďko zabitíčko. Já fakt můžu. Ty jsi fakt retard ve třelce. O můj bože. Ale teď stačí jenom skočit na toho robota. Do prdele. Já se potřebuji dostat do té díry, kurva. Ty vole, kámo, já si nemůžu šoupnout ani s vetřelcem. Hej, ty roboti, jakou mají viditelnost, ty pičo. Tak tohle to bude ten nejtěžší prostě bod, vole. Ty kokot. Já jsem je nakrkl už moc. Takže týpečku. Pojď do mě do té díry. Díra! Jak se do díry? Jsem v díře. O, díky bohu. OK, já nevím, co jsem si tady... Jo. O. To se bude hodit. To jsem tady zpátky. Tady teď nevím, jestli jsem skočil správně do díry, nebo špatně do díry, vole. Já to mrdám, vole. Já to mrdám, pojď sem, ty čuraku. Já bych tě nechtěl zabíjet. Ale plešatý vetřelce chce mít každý, jo, takže máš smůlu, kámo. Tak, pane Fejsak, nějak. Dobré. Ty pičo. Dobrá. Jo, dobrý, no, tady na to můžou hrabat jenom predátoři, skvělý. A já, bohužel, mám tu smůlu, že já nejsem ten predátor. A ty pičo. Co ty tady děláš, ty čuráku? Ne. Kokote. Vyjebanče. Tak dále. Mám na tebe spousta způsobů, jak ti říkat, vole.
Já myslím, že mám stát jakoby tady na tom, jenže ono by to chtělo nějakým způsobem ucpat tyhle ty náhodně vytvarované díry. A ty ucpu jednou jediným způsobem. Vše. Bez to nějaký další díry, co tady někde bude. A v ty díře udělám neplechu. Páč, kdo by ve svém věku nechtěl lézt do díry? Jo, jasný, tohle je schovávačka. Nepotřebuju. Kurva! Vetřelče, já nepotřebuju schovávačku. Jap. Okay. Jakoby už se dostávám, ale nevím, jako, co se tady děje. Co potřebujeme vůbec? Findu to Raymond's place to play. Findu way into the local link. Activate to rewards. Ale no jasný, ale... To jako bych chápu, ale kdy mám ještě uzavřít ty rewardy? Ty píčo, no tak to bude vtípek samo sobě, vo. Já jsem kokot, vole. Dobré. Jo, já do toho musím skočit. Tak, a teďko potichu. Ha? What the hell, už mu nade. Tak jenom skočíme na zem. Zabij všechny lidi. Ne, nakaž všechny lidi. Nakaž. Tak, další nakažený. Tak, kámo. Potřebujeme pouze jenom nakazit lidi. To je vše. To je vše, co potřebujeme. Tak, ňamky. Ňamky pusky. O, to nasere, vole. A už je tady... Ne, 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 ne,
drž hubu, žádnýho vetřelce si nedetekoval, vole. Tak jdi do píče. Já ho obejdu a nějak chcípnu zase. Drž hubu, žádnýho vetřelce si neviděl. Dědo! No tak tady máš jednoho vetřelce, vole. Tak, to máme už tři nakažený lidi, to se mi líbí, to mám rád. Bych byl docela spokojený. O mě stejně vidí. A do píče. Drž hubu. Já mám, oni mě vidí normálně na 3 km daleko, nebo já už fakt nevím, co ty píčo. Drž hubu, žádnýho vetřelce si nevěděl, vole, už mě sereš, kurva. Dobrá. Já ti tam to stejno. Tak jakoby já to vidím asi tady na to. Ty vole, ty máš držku, kámo. Fuj, teď jsem celý od slizu, ty kreten, on za chvíli vybouchne. Dobrý. OK. Ne, Predator boss fight. Do píče. Proč mi to kurva děláš, hro? OK. Dobrá. To je ten čurák tady.
Ty vole, oni jsou tady dva kreténi. Dobrý, takže máme tady boss fight fighty. Tak, pojď sem ty kreténe! Hajzle jeden, skurvenej, opice jedna, zjebaná! Já ti dám, vole, kam jsi zdrhl? Kam jsi zdrhl ty čuráku? Pojď sem! Aaaa! Tady to hoří! Ne, vole. Ne, tady, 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 tady. Mám ho, mám ho, mám ho, mám ho, mám ho! Mám ho! Jo, mám ho! Ty parkante, ty jsi mě defnil. Je po mně, no nic. Do píče. Byť tady třeba jiný alien, tak jakoby nebudu brečet. Dobrá, takže jakožto vetřelec se snažím tady zabít predátora. Dobře já. Ty kurva vole, zase někam zdrhl kokot vole, vyjebanej. Jo, mě to tady i normálně hází jakoby. Ne! Ne, fujky predátore! Dobrý, mám ho. Ne. On mi dá jedničku. On mi nedal jedničku. Teď mi dá jedničku. A kurva! Skvělý, no. Kamo, kdybych jsem se tady aspoň mohl převtělit ve více těch alienů. Kdy vždycky mě zabije a já se prostě převtělím. Tak bych sem i jakoby nenadával, jo? Byl bych docela i spokojený. Jo, ale mi to teď nebude nic dělat, ale. Dobre. A sem! Já ho skoro měl. Dostal? Jo, dostal jedničku. Dobré. Dobré, mám ho. To je čurák. On mě úplně schodil. Ne. No už konečně jsou tady nějaký ty predátoři. Dobrý, dostal one shot, one kill. Ty čuráku! To je kunda! Pojď sem! Aha. Dobre. Jasný vole, minimálně tak tři predátoři, teda tři vetřelci. Mi tady pomáhají s těma spíčeníma predátorama. Mamo! Pojďte mi helpnout! Kluci! Máme ho! Nemáme! Kurva! OK, znova. Objecting, find to predator. Zabij predátora, ty vole, nekecáš kam on doslova, ty pičo. O co se tady celou dobu té hry snažím, vole. Jenže on je to docela podivuhodně docela hardcore, víš. Jdeme na toho predátora, co je tady dole, ne? Ne, Pryč, dobrý. Kde je ta kunda? Tam. Pojď sem, píčo. Mám ho. Mám ho! Je to tam, ty píčo! Není to tam! Jsme na něj dva teďko, pojď! Pojď! Je to tam?
Jeden predátor down. Tam je ten druhej. Pojď, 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 pojď. Kde je ta kunda? Já ho nevidím. Já ho fakt nevidím teďko doslova. Aha, my ho nevidíme ani jeden z vetřelců. A už ho vidím. Tak jsem po ty čuráku. Tvůj kámoš je teďko mrtvej, vole. A teďko chcípneš aj ty. Stačí jenom, když půjdeš dolů. Mám ho! Jasný, ale tadyhle ten predátor je trochu silnější, vole, než se zdá. Ne! Kde? Tamhle. Potřebuji helfa, kluci! Potřebuji helfa! Nepotřebuji helfa! Ne. Běž, utíkej. Healuj se. Eliene, healuj. Healuj se, prosím tě, healuj. Dobrý, jsem vyhýlovaný. Jakž takž. Vidím ho. Pojď, Eilene, pojď to dáme! Kurva! Pojď, Eilene. Toho už dáme, nemusíš se ničeho bát. Kurva! Ne! Do piče. Hýluj se. Hýluj se, prosím tě, hýluj se. Vyhýluj se. Já nejsem dohýlovaný, vole. Dobrý, to by možná mělo být. Mám ho! Ne, ser na to, kámo. Dobrý. Já musím teďko mlčet, abych ho zabil. Tam je hořící alien doslova. Já se potřebuji vyhýlovat, kámo, teďko. Jaj, teď mi umřeli nějaký mý bratři. Kam to healování teď u tohoto bossa, to je strašně pomalé. Kde je ta kunda, vole? Tady mi zabil mý bratry. Vyleze samé nahoru a pak uvidíme, kde je. Já ti dám, vole, po mě střelit, ty píčo. Je to tam! Co si děláš, prdel? Dobrý no, tak je tady ještě jeden predátor. Ale já nevím teďko kde. Tam ho máme, kokota. Do piče! Tenhle ten predátor fakt ví co dělat. Jde dolů. Krten. On ví co dělat, tenhle ten predátor. Ne, Eilene, pryč. Strategie healování. Běž a utíkej. Tady budu dělat kličkování. Jinak omlouvám se, dámy a pánové, jestli teďko fakt nic nevidíte, jo. Ale to je tím, že ono já jsem teď kličkoval úplně. Strategicky takzvaně. Kde jsou mý kámoši? Kámoši! A už jsem dekripl. Už vypínám, vole. Neviditelnost, píča! Tak pojď ty zmrde, vole. Já ti dám nisrat. Kde seš, vole? To je kokot. No, dobrý no. Svítí ti krev, jo, vole, jinak nic.
Tady jsem, ty idiote! Dělej, pojď. Počkej, počkej, počkej. Teď! Bum! Mrtho, vole, a je dole. Mrt! Já myslím, že spadneš, ty krténe. Tak hodný klapec. Ještě jednou. Napad. Kde seš, vole, tamhle. Napad, vole. Já vím, že mě chce zabít. Srabe. On se asi healuje, ne? Když takhle bude furt utíkat. Jo, on se healuje. Healuje se. Je to jasný. Srabe jeden, vole. On se takže, když bude zdrhat, tak hned jít po něm, ok. Tak se živá. Cípáku. Tak pojď. No pohni. Neseš. Neseš. Té kokot, vole. Se bojíš nebo co? No konečně. To je pičus! Ok, kámo, ok. Jsi do rohu, jo. Dobre. Neseš, vole. Ty seš kokot. Dobre, no. Dobrý, nahoru, zpátky tam, kde jsem byl. Ty seš píče, vole. Srabe! Pojď grepli, grepni ho, vecioše, kurva. Ne. Cože? Tak teď by mě zajímalo, co se kurva stalo. Dobrý, tuhle tu scénu jsem viděl několikrát, ale to mě už nějakoby nezajímá. Teď jsem si pro tebe šel, ty idiote. Dobrý, to byla první, to byla druhá. Tak příště ty grepnu, vole. BOOM! To je seš píča, vole. A dělej, vyskoč nahoru. Nevyskočí, vole. Pač už je nahitovaný, vole, kokot. Kámo, kdyby se mi to tady tak tolik nepletlo, vole. Tak bych byl docela spokojený. Kam si utek, vole? Dělej, kde seš? Pojď sem! Teď chcípneš! Grepni ho, Alene, grepni ho! Pojď! Ne. Já si myslím, že on se taky může automaticky healovat, ten kokot. To si jenom zkusíš, vole. Neseš. On je příšerně silný, vole. Nejde. Já si na ně musím dávat velkýho majzla spíše. Ne, to je špatný nápad. To je špatný nápad na něj, když jsem dole někde, fakt dole. Dobrý, nezajímá mě to. Víš co, ty pičo. Uděláme to jednoduše. Dobrý, to by byla první. Ještě jednou jsem vlítne. Já to vím. Ne. On už se nepůjde, ten kokot. On jde posraný strachy, ale. Tady jsem, ty idiote! Teďko půjdeš tady z téhle strany, jo? No pojď. Já jsem teďko byl... Ty pičo, jedna skurvená, vole. Inteligentní ajíčkové, inteligentní ajíčkové, já ti dám, ty pičo. Ne! A jdi dolů do prdele. Ty jsme se oba dva hitli navzájem, vole, to se mi líbí, to mám fakt rád, vole. Tak, co teďko bude zkoušet, vole, ty čuráku jeden, dvounohej, drápovej, pařátovej zmrde. Jdi dolů! Jdi dolů, ti říkám! Tak dobře.
No, on sem skákat nebude, va. A ta tvoje světelkující krv mě docela dost serela. Na snílet, teďko bude snílet, kokot. Dobre. Tak, poslední. Jej, skákej, va. Skákej. Teď! Ne, já to nestih do piči! Já na ně musím být chytřejší, on je totiž píča. Lovící. Predátorská. Zkus na mě jenom jednou vystřelit, ve, já ti dám, ve, po mě střílet. No teď ho na mě zase čumí tady, že jo. Teď kokot. Dobrý kámo, kdybych viděl tvoje životy, tak bych byl více spokojenější. Já si vidím. Jenže já to mám skr... já to, já si vidím ty jeho životy pojebany. Jenže já to mám skovaný za tou, ne, za natáčič, tou pičovinkou. Teď zase oba dva čumíme sami na sebe, ve, to se mi líbí. Mrt ho kreténa jedno, skurvenýho, zasranýho, vole, pojď sem. Teďko za tebou úplně budu chodit, ty kreténe. Pojď sem, čeho se bojíš? Dobrý, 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 dobrý. Já ty jeho život, já ty jeho životy mám schovaný, vole, za toutou. Já si to musím teda ale tím pádem opravit, abych měl potom jakoby jistotu, že ho zabijím nebo ne. Takže, každopádně dámy a pánové, chvilku počkejte, nebojte se, já tady žádný vypínání nebudu dělat, jenom si takhle přesunu to nahrávání, abych viděl toho skurvy syna ty životy, u toho skurvy syna. Páč, to se teďko bude hodit, ty jeho pojebaný životy, vole. Čurácky, no dělej, skákej. Ty seš fakt čurák, víš o tom. Říkali ti někdy rodiče, že seš absolutní debil. Tak tady na mě už budeš moc jít, jo. Jo, už jsem skáčel. Co je? Pojď sem, ne, vole. Dělej, kurva. Ty seš kokot, fakt že jo, vole. Ty seš na... NE! OK, nejseš kokot. Dobra. Já už jsem jde. Ejo, ne, kurva, zase to stejný, co se stalo minule, do piče. Dobrý, no. Pojď sem. Jo, mám tě. No, kurva seš. Dobré. Má příšerně málo, vole. Už máš příšerně málo životu, ty vole. Napad. Tak ty kurva. Mám tě! Ne, já myslím, že chcípneš, vole. Dobrý kolo, budeme takhle hezky na sebe skákat, vole, nebudeme na sebe skákat, tak já na tebe víš co. Jebo, ne ty pičo! Ty seš kunda zase, vole. Po mě budeš střílet, vole, ty. Tyhle ty světýlkující kokotinky, jo, vole, na to mě nedostaneš, vole, ty čuráku. Mrtka, vole, není možný už s tebou, kurva. Ty vole, kámo, kolik ty máš hápek, ty piče. Pojď, už je po něm, grebni ho. Oh.
No. Don't kill her. This one's an old friend. Secure the specimen for off-world transportation. Každopádně, dámy a pánové, tady to vidíte. Stala se z nás královna. Ty vole. No tak to nene. Tak to nene. Ty krávo. Do prdele. Každopádně, abych to shrnul. Takže ke konci, jak jsme na Predátora nadspali toho Facehuggera, tak budeme mít potom Predaliena, což je Predátor a Alien, takže Predalien a... Ty vole, jak to vysvětlit? No takže, potom tam vybouchla teda ta základna, jo, tu budou mít na svědomí tady lidi, ty Marines, tak to budou mít potom na svědomí a... Predátoři ty budou potom bojovat i s tím, pokud dobře vím, s tím Predalienem. Takže v příštím díle půjdeme na kampaň s Predátorem, na kterou se docela dost těším. I netěším, protože ty vole na toho Predátora bude útočit Alienu jak na sránu. Ty vole, ale fakt jak na sránu. Takže v příštím díle půjdeme teda na Predátora. A abych vysvětlil. Proces tady byl takový, že když ta královna těch vetřelců umírala, tak dala vědět tomuhle tomu jejímu nejlepšímu Alienovi, že se z něho má stát královna, proto byl v křečích a takový. Proto všechno bolelo a svíral se a byl úplně na dně. Takže oni ho potom odvezli a on se potom z něho stal, potom se z něho stalo to, co se z něho stalo, ale nikdo neví, co se s ním stane dál. Protože tady v tomhletom díle jako ukážou, že se z něho stala královna, ale kde? Jestli na té lodi, anebo se ta loď dostala zpátky na tu planetu. Takže to je taky docela dobrý a je to dobrý vědět. Ale jinak, ty krávo. OK, to jsem, hele, to jsem fakt nečekal, jo. Tohle to, že to také skončí. Takže každopádně dohráli jsme kampaň za Aliena, neboli za vetřelce. A v příštím díle se teda vrhneme na Predátora. No a pak poslední budou lidi. Kteří mě vůbec nebaví v té hře. Jakoby vůbec mě nebaví. Ale to vůbec mě, fakt mě vůbec nebaví. Takže každopádně, dámy a pánové, díky, že jste se dívali. Jo a to Story Progress, jak tam máme 41. Tak to jsme nedodělali celou tu kampaň. Celou tu hru jsme nedodělali. Já myslím, že to je to Story Progress jako jenom toho Aliena. Takže každopádně, dámy a pánové, díky, že jste se dívali. Nezapomeňte nahodit like a uvidíme se u dalšího dílu. Z Aliena versus Predator a tentokrát u Predátora. No a pak u člověka, který bude fakt zajímavý, protože by měl mít ty... Ten člověk, ten mariňák by měl být, mít asi ze všech nejvíc ty horové prvky. Predátor moc ne, to, on ten vetřelec a Predátor vůbec by neměl mít horové prvky, jenom ten člověk. Pač tam se snaží dělat tu atmosféru, že tam jdete bojovat proti nějaký...
takovýhle tý hrozby. Každopádně, dámy a pánové, díky, že jste se dívali a uvidíme se u dalšího dílu ze hry Aliens vs. Predator. Každopádně, čau.